Zajímavou novinku představilo město Břeclav. Jde o tzv. Biotejner, který je nově k vidění v areálu školy na Valtické. Biologický odpad tady totiž nově budou konzumovat slepice. Snažíme se tady tímto projektem spopularizovat téma bioodpadu a jeho třídění v návaznosti na motivační systém třídění odpadu, který budeme zavádět od nového roku, tedy od 1. ledna 2020. V rámci toho motivačního systému nás čekají dvě zásadní výzvy. V rodinné zástavbě ten sběr bude poměrně jednodušší. Chceme zároveň ten systém aplikovat i na sídliště, což se zatím v České republice nikdo nepokusil, takže jsme v tomto ohledu pilotní a tuto lokalitu jsme vybrali, protože jde o největší břeclavské sídliště. Domluvili jsme se na spolupráci s místní školou, která bude o naše slepice pečovat. A hlavně chceme zkusit, jak to bude fungovat ve velkém, to znamená, jak to bude fungovat na sídlišti pro 6 000 lidí. Vedení města se k tomuto ojedinělému projektu odhodlalo po mnoha diskuzích, i když dle slov místostarosty jde trochu o kontroverzi. Projekt celkového motivačního systému třídění odpadu je velmi náročný na přípravu, jak už se přesvědčujeme celý vlastně letošní rok. Jde o velkou logistickou zátěž, je to zásadní i na lidi, na vzdělávání. Obnáší to spoustu různých zádrhelů, ať už právních nebo ekonomických, takže náročné to je, nicméně my jsme deklarovali, že tento projekt chceme rozjet a zkusit a proto v tom pokračujeme. Biotejner je pod kontrolou kamer městské policie, takže všichni doufají, že vše dopadne dobře. A pokud nebudou problémy, má město vytipováno hned několik dalších lokalit. Princip je prostý. Dávat kuchyňské zbytky slepicím, co slepice sní, ať sní, možná se sejí vajíčko, uvidíme. A co nesní, tak ať se zkompostuje. To znamená, chceme využít maximálně všechny kuchyňské zbytky, které jsou, nejenom ty rostliny, co se běžně kompostují, ale i ty živočišní, třeba nevím, starý salám nebo šumku, něco, co už prostě na kompostér nepatří, tak slepičky zvládnou bez problémů. Takže princip prostý, naučit lidi pěkně třídit kuchyňské zbytky, aby nebyly v popelnicích a ještě dát slepičkám něco příjemného na zub. Uvidíme, jak to lidi vezmou, naštěstí je tam kamera, ale já jsem takový optimista a věřím tomu, že ty lidi to vezmou za svý, že to nedopadne tak, jak někteří říkají, že nám slepice někdo, nevím, to radši nebudu říkat, ať někoho, jakože mu něco nepodsouvám. Jo, zkusíme to, uvidíme, jak to půjde. No. O slepice se budou starat děti ze základní školy, každý měsíc jiná třída. Břeclav je vůbec první místo, kde se takový biotejner nachází a všichni věří, že vydrží hodně dlouho.